Dámy a pánové, je tady představovačka hlavní memoriálové disciplíny disk mužů. Uvidíme celkem 8 borců a máme se na co těšit. Adam Sebastian Helcelet, když si tady v Turnově začínal s atletikou, dnes to je pro něj velmi významný den, k tomu bližší odrovnosti později. Krištof Neděla, Olymp Praha, Helcelet je z Univerzity Brno. Jako třetí bude házet Petr Procházka, Tepo Kladno. Jako čtvrtý Jakub Forejt, SK Plzeň. Číslo 5, number 5, Robert Šikšaj, Hungary, Maďarsko. 66-93 osobní rekord. Jako šestka, number 6, Victor Hogan, South Africa. Vítěz závodu v Ústí nad Orlicí 20. srpna, kde dal 64. Marek Bárta, letos 65-46, výrazně vylepšení jeho osobního rekordu. Startovní číslo 7, borec Olympu Praha. A mistr světa z Jiužin 2022, pátý z Tokia, čtvrtý teď z Paříže, druhý z mistrovství světa v Budapešti, druhý z mistrovství Evropy v Mnichově, Kristian Čech, Slovinsko, 206 cm urostlý chlapík, muž s osobním rekordem 71-86. Máme se na co těšit, dámy a pánové. Sportovní přátelé, to, že se z Turnova dají do světa, to nedokazuje jenom Adam Sebastian Helcelet, který se dnes tady loučí s kariérou a kterého budeme vidět v diskařském kruhu, v dálce a v kouli. Ale také Eliška Martinková, která nás reprezentovala na olympiádě v Paříži a je to odchovankyně turnovské atletiky. Takže pokud chcete fotografii s jejím podpisem, máte možnost se za ní teď vydat tady do mezírky mezi hlavní tribunu a starou klasickou Sokolovnu. Tam bude Eliška Martinková podepisovat svoje fotografie a případně vám dávat autogramy do vašich dalších knížeček nebo análů. A začínáme také samozřejmě v této chvíli vedle toho talentu naší atletiky Elišce Martinkové určitě ještě i ne mnoho a mnoho příjemných chvilek na chodeckých tratích evropských i světových. A teď už rozjíždíme disk. Helcelet v první sérii 45-34, teď Krištof Neděla. Nedělek je 52 metrů. Neděle 52.04, teď Petr Procházka, je pokladno. Procházka velmi slušný pokus za hranicí 54 metrů. Po něj půjde Jakub Forejt.
jeden z plzeňských dvojčat, letos 58-45. Procházku v pokus se neměřil, byl tam přešlap. Tohle je těsně pod 55, uvidíme, jak to bude s optickým měřením pro Jakuba Forejta. 54,85 a nastupuje Robert Siksaj, Maďarsko, Hungary. Měli jsme ho tady už v uplynulých letech, letos má 61 metr 62 cm. Robert Siksaj. A je to velmi slušný pokus za hranicí 57 metrů pro Roberta Siksaje a připraví se Viktor Hogan z Jižní Afriky, který vyhrál 20. srpna v Ústí nad Orlicí místní meeting. Siksaj 57-27, Siksaj 57.27. Viktor Hogan, first attempt. Máme tu první šedesátku, dámy a pánové. Viktor Hogan posílá 2kg náčiní za 60-metrovou hranici. Uvidíme o kolik. 60-98. A teď náš Marek Bárta. Tuším, že osminásobný mistr republiky, reprezentant Olympu Praha. V této sezóně si životně nějak vylepšil na 65 46. Trošku naštorcoval ten disk, něco kolem 55,5 metrů a připravuje se jeden z nejlepších diskařů současnosti na této planetě. 25-letý absolvent Vysoké školy zemědělské, agronom, Slovinec Kristian Čech. 206 cm vysoký a 130 kg vážící rodák z Prýně. A je to bum! Je to 67 metrů plus minus sekira, no tak se hned prvním pokusem Kristian předvedl. Congratulations, Kristian! Kristian Čech před dvěma lety vyhrál v Ústí nad Orlicí, dnes tady předvedl 66-60, 66.60, first attempt. A jdeme na druhé pokusy. Adam Sebastian Helcel. Začínal tady pod trenérkou Šrámkovou. Asi je zbytečné dodávat, že Adam Sebastian je specializací desetibojař, takže samozřejmě v této chvíli jde jako sám proti lvům v těch říkleci nebo velvýkleci. Pochopitelně diskaři jsou trošku jiné figury než desetibojaři. Helcelet měří 187, váží 86, Čech má 130 kg, Hogan 108, Siksaj 118, Bárta 111, tak to vidíte, to je srovnání. Nastupuje Krištof Neděla z Olympu Praha. Letos slušných 54,87, tento 21-letý talent. Neděla začal 52,04, tohle to bude o chloupeček kratší. Rovných 1,50 metrů pro Nedělu, teď přichází Petr Procházka, který první pokus těsně ke 54 metrům neustál. Závodník
kladenského Tepo. Skoro skopíroval svůj výkon z první série, ale ten se mu neměřil, teď se naopak měří, byl tam bílý praporek, takže Procházka 54-22 a páté místo. Jakub Forejt začal 54-85. Velmi slušných 650 a něco, Jakub Forejt v této sezóně 58-45. Dvojčata mají určitě velké perspektivy, jako junioři sbírali medaile z evropských šampionátů své kategorie. Forejt teď 56-08. Robert Csiksai, Hungary. Zatím 57-27. Borec, který dává skoro 60, se mu měřit tento pokus nebude. Je to s červeným praporkem, Robertu Csiksaiovi bude 30. září 30 let, také má ještě své výborné roky před sebou. A teď Viktor Hogan, pátý na mistrovství světa v Moskvě 2013, letos 64-29. Tenhle opakovaně jihoafrický šampion disku. Velmi rád pobývá v České republice a teď posílá disk. Poté, co v první sérii dal 60-98, těsně pod 60, takže 60-98 zůstane. Hogan second attempt, 58-55. A do kruhu vstupuje Marek Bárta. 31-letý, 197 cm vysoký a 111 kg vážící borec Olympu Praha. Je to ve výseči, takže to je zhruba 58,5. Rozhodně Marek Bárta zapisuje velmi slušný vstup poté, když první pokus neměřil. Pletl jsem se o 3 cm, je to 58-47. No a na druhý pokus, second attempt, Christian Čech. Slovinec, který v Eugene před dvěma lety získal titul mistra světa a který vedl jednu chvíli i pařížský olympijský závod. Christian Čech. 206 cm, rozpětí paží 230. To vypadá velice dobře. No, někam na 67 metrů. Těch má zatím 66-60. 67-06. 67.06 for Christian Čech. Attempt number 3. Pokus třetí, Adam Sebastian Helcelet. Vede Čech, 67-06, druhý Hogan, 60-98, třetí Bárta, 58-47. Adam si nenechá změřit tenhle ten pokus, kdy mu šel disk přes malíček, to se nepovedlo a nastupuje Krištof Neděla. Zatím 52-04 tenhle borec Olympu Praha.
červený praporek, ani tohle měřit nebudeme, netrefil se do toho, ale síla v tom byla ohromná. Škoda pře škoda. Přichází Petr Procházka, kladenský borec, zatím 54-22 a šesté místo. Procházka letos 56-54. Červený praporek měřit nebudeme a přichází řada na Jakuba Forejta. Jakub Forejt někam na 650-metrovou hranici. Forejtu pokus se nakonec neměřil. Čaj. Pochopitelně u diskarského kruhu nemůže chybět mistr světa, mistr Evropy, stříbrný olympijský medailista a manažer tohoto podniku memoriálu Ludvíka Daňka, jehož byl velkým kamarádem, soupeřem v jedné osobě, Jimrich Bugár s dcerou, tam, jak je jeho zvykem, z největší možné blízkosti tam za klecí sleduje výkony svých nástupců. No a my počkáme, až si disk převezme Jakub Forejt, ale Procházka tam je psán znovu, takže zřejmě nějaký reprotest. Chvilce volna, připomenu to, co mnozí velice dobře víte, že tady vedle tribuny, tam, kde má Eliška Martinková tu autogramiádu, jsou prodej losy do tomboly, která bude losována přesně po skončení posledního vyhlašování a vězte, že tam jsou ceny velice zajímavé. No a současně tam u stěny Sokolovny je vystaven čtyřbob, který sem přivezli reprezentanti svazu Českého svazu bobistů a skeletonistů. Mají u Sokolovny originální čtyřbob. Je tam i stán a podají vám informace, budete-li mít zájem, protože jeden ze členů tohoto čtyřbobu je turnovák. Tak a my tady máme v kruhu Šikšaje a jeho třetí pokus. Šikšaj někde na 57,5 metru. Přidal 25 cm, 57,52. Viktor Hogan, zatím 60,98 a druhé místo. Výborný deštník, takže si tady udělej všechny a na všechny kola. Oh.
Hogan někam na 260 metrů, ale prostor dostává další disciplína memoriálu Ludvíka Daňka. Disku Forejt, velmi slušný výkon, kolem 650,5 metrů. Forejt zatím 56,08, takže teď by to mělo být zlepšení, příjemné zlepšení. 56,80. A do kruhu se chystá Robert Čikšaj. Maďar zatím 57,52. Čech v době, kdy si běžela stovka, střihl 66,44. Forejt 56,80. A zůstává pátý, ale pohočil si Čikšaj. Někde na 59 metrů. Rozhodně polepšení. Zatím měl 57,52. Teď 58,41. Čikšaj 58,41. Now Victor Hogan, South Africa. Third attempt 61,55. 61,55, Hogan ve třetí sérii, polepšil si o 57 cm. To předvede teď tento rusovlasý jihoafričan. Ohromnou rychlostí potočce. Netrefuje to, bohužel netrefuje to, ale polepšuje si. Možná to bude o chloupeček dál. Hogan zatím 61,55. A až to trefí, tak by to zase kolem těch 64 mělo být. Čech zatím ve všech třech pokusech překonal světový rekord Ludvi Daňka 64,55. Hogan 60,11, Hogan 60,11, teď Marek Bárta. Zatím třetí za 58,47. Ale je to natěsno, protože Čikšaj má 58,41. Bárta vede o 6 cm. Bárta někam za 57, takže to bohužel nebude zlepšení, ale měří se a připravuje se Kristian Čech. Bárta 57,30. The third attempt, Kristian Čech, čtvrtý pokus. Měříme. Robert Čikšaj. Čikšaj zatím 58,41, teď to je někde kolem 57,70. A neměřilo se, takže teď Victor Hogan, South Africa. 61,55 in third attempt. Přešláp, neměří se a nastupuje Marek Bárta. Stále drží třetí pozici před Čikšajem o 6 centimetříčků. Marek Bárta si počkal na disk, který se vracel po výkonu Viktora Hogana.
31letá dlouholetá jednička našeho mužského disku. Letos velmi slušný 65-46 životina. A to nevypadalo špatně. Bude to hodně blízko i od dnešního maxima 58-47. 57-88, druhý nejlepší výkon dne, ale stále zůstává na třetím místě před Čichšajem. No a je tu pátý předposlední pokus Kristiana Čeha. Tak to se zase zadařilo někde k 67 metrům, zatím 67,06. Přidal 4 cm, 4 cm more, 67.11, 67,11. Vylepšení jeho výkonu z druhé série. Adam Sebastian Helcelet už přeskotačil mezi tím do dálkařského sektoru a nastupuje k šestému pokusu. Závěrečnému pokusu Krištof Neděla. Kladenský diskař zatím 54-22. A hodně vyrovnaná série, ještě nic neulétlo. A zase těsně pod 54, hází to, jak se říká, do kýble. Petr Procházka zůstane na šestém místě. Teď to bylo 53-63. Zůstává 54-22 z druhé série. Jakub Forejt nastupuje. A může se pokusit zautočit na duo Šikšaj Bárta. Zatím 56-80. Je to přes 650 metrů, ale Jakube, děkujeme za výkon. Rozhodně těch 56-80 je v dnešních větrných podmínkách, spíš nepodmínkách. Slušná porce, teď 56-17. Forejt zůstává pátý za 56-80. The last attempt, Robert Šikšaj, Hungary. 58.41. Four place. Pozor, Šikšaj zabral v tom svém šestém posledním pokusu a útočí na Marka Bártu. Bárta vede před ním o 6 cm, ale Šikšaj teď 58-56 a dostává se o 9 cm před Marka Bártu. Tak jak borec z pražského Olympu odpoví? Chce potlesk? Viktor Hogan a po něm přijde Marek Bárta. Pojďme mu zatleskat. Hop, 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 hop. Marek Bárta, pokus o návrat na bronzovou příčku.
poslední pokus Kristiana Čeha v dnešním závodě. Vysokánská dráha letu a je to 660 a nějaký ten centimetřík k tomu. Bárta, poslední pokus 59.11, čili zůstává na 59.11. Krásný posun, znova zpátky porazil Šikšaje o půl metru. Gratulujeme. Tak, Čech teď 65.84. Vyhrál Kristian Čech, winner is Kristian Čech, 67.11. Druhé místo Viktor Hogan, 62.45 z poslední série. Hogan 62.45, third place, třetí místo Marek Bárta, 59.11, čtvrté místo, fourth place, Robert Šikšaj, 58.56, 58.56, páté místo Jakub Forejt, 56.80, šesté místo Petr Procházka, 54.22, sedmé místo Krištof Neděla, 53.16, osmé místo je... patří Adamu Sebastianu Helceletovi 46-43, ale ten už teď válčí v dálkařském sektoru. Vyhlašujeme výsledky soutěže diskařů. Ceny předávají Jana Lebedová, prezidentka AC Turnov, ředitelka mítingu. Imri Bugár, mistr světa, mistr Evropy a stříbrný olympijský medailista, manažer mítinku, a pan Tomáš Hoke, starosta města Turnov. Na šestém místě skončil Petr Procházka, Tepokladno, 54 metry, 22 centimetrů. Je to hlavní memoriálová disciplína memoriálu Ludvíka Daňka s pořadovým číslem 24, proto se vyhlašuje 6 borců. Pátý Jakub Forejt, Škoda Plzeň, 56-80. Čtvrté místo, the fourth place, Robert Šikšaj, Hungary, Maďarsko, 58-56. Na třetím místě skončil Marek Bárta, Olymp Praha, 59-11 ze šesté série. 59.11. Druhé místo, second place, ještě Květina s rukou ředitelky závodu Jany Lebedové. Second place, Viktor Hogan, South Africa, Jižní Afrika, 62.45, 62.45. Výkon ze šesté série, kde si tři borci udělali z této šestice, není maxima. A na nejvyšší stupínek vystoupí nejvyšší ze všech diskařů, 130 kg vážící a 206 cm měřící, mistr světa z Jižín, Kristian Čech, Slovenia, Slovinsko, 67.11, 67.11, congratulations. Tak teď chvilka pro fotografii a kameramany, to je pochopitelné a logické. A Imra Bugár tam bere i vnučku, aby tam s dědou pogratulovala také a vyfotografovala se. A já vás ještě jednou poprosím o velký potlesk nejen pro diskaře a předávající, ale i pro maskota, protože ten si dneska v tomhle počasí tedy užívá. Tak jo, díky všem zainteresovaným a vrátíme se k dálce, která v 10 lidech